By měl ale být tím, kdo odpověděl za Opavu, byl tam volný v rohu a nezaváhal. Aleksandr Melikov na hřišti s číslem 31, teď je u míče a výsledku je to po dlouhé době, kdy se Ostravští v souboji s Opavou, která naopak patřila k nejlepším týmům posledních let, nedokázal trefit. Na druhé straně Koš z rychlého protiútoku asi za 4 vteřiny. Zkouší z vymezeného území. Minuty i z druhé čtvrtiny. Posledních 5 vteřin, Majerčák to vezme na sebe přes šiřinu. Netrefil a Radukič znovu na útočném doskoku. Měl i samozřejmě trochu štěstí, byl ve správný čas na správném místě a Malik Morgan bude hledat Radukiče. Zatím bez driblinku míč putuje. Výhodu, že měl míč nad hlavou. Morgan. Hezké schození na Radukiče, který ještě chtěl vymyslet další protažení té akce, když byl přímo pod košem. Jinak Ňátka. Výměna míče mezi Majerčákem a Radukičem. Tom přidá také 6 doskoků. Povinnostem, které má dnes naloženo na svých bedrech, tak přidává první body. David Jakl s číslem 9 po domácí rozehrávce. Ostravský hráč číslem 12, který je znovu u míče a znovu tam přichází i Petr Bohačík, takže opakování toho pick and rollu. Malik Morgan zdvojen, Radukič, zbíhal tam i Bohačík, nakonec vystoupí někdo, kdo ty jeho body vlastně přesně nahradí. Tak. A to si ještě zmínila, že se ztrácejí síly. Zónová obrana opavských. Úspěšnou trojku. Malik Morgan u míče. Radukič. 66-64. Malik Morgan. Radukič. Meton. Úplně otevřená. 70. Radukič. Ale samozřejmě diváci nesmírně těšili, zvlášť po té, co 11. opavská porážka už je vlastně to 5. porážka z posledních 6 zápasů. 10% nejlépe za 3 body střílející tým celý se otáčel vlastně směrem od koše a zase to byla 3. neúspěšná střela přes hlavu. Proti jednomu bránícímu hráči, ale proti 2 až 3. Dylan Karl, předávka Šiřinovi, Mokráň, Šiřina, Jurečka. Samozřejmě byl u něj obránce blíž, protože už o sobě dal. Teď naopak, Jirko, 3 hráči v modrý drezech, to znamená opavští na útočném doskoku. Šiřina. O čem mluvil Majerčák v poločasovém rozhovoru, my se musíme vrátit. Poté, co nebude v ideální provozní teplotě, Mokráň sloní Šiřinovi, skončit buď to tedy bodem, anebo doskokem do bránícího týmu. V téhle fázi zápasu nic moc. Je vidět, že Mokráň také není v pohodě po té viróze, protože